Vítáme vás u druhého vysílání zpráv televize Klíč. Pojďte se podívat, co se u nás děje. 4. listopadu získala škola Klíč ocenění Školou v pohybu. Toto ocenění znamená, že naše škola je plná novinek a je stále v pohybu. 3. až 5. listopadu jsme se Spořkou podnikli expedici Kytlice předsudky jsou aut. 2,5 dne, které jsme strávili v Kytlicích, nám ukázali, že učit se můžeme i zábavnou formou. A díky tomuto učení jsme poznali sami sebe. Všichni přátelé Klíče již vidí, že jsme byli nominováni na nejlepší školu. A ti, kteří to neviděli, tak se mohli podívat 10.11. na ČT2 na pořad o naší škole. Vy, co jste nás ještě neviděli, neváhejte a navštěvte naše webové stránky, kde si můžete pořád prohlédnout. A právě díky vám jsme v krajském kole obsadili první místo. Za celý Klíč vám děkujeme za vaše hlasy, kterých jsme získali 1823. Děkuji!